Já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady máme Impostra a opět jsem Innocent. Já od té doby, co to hraju s Vandou, což už je asi pátý video, nebo prostě pátý den, když to tak řeknu, tak jsem furt Impostra. To je pěkně špatný. Jo. A teď seš duch nebo ne? Ne, hraju normálně. Jo, dobrý. Ty seš vůbec jaká barva? Já jsem oranžovej. A ty? Já bílá. Dobře. Jinak, lidi, můžete si všimnout, že přišel teda... Oranžovej! Že přišel teda updateíček. Jo, máme tady update. Jo. Kde vlastně je to hust... Do prčic! Ty jsi to zavřel, že? Jo. Ty jsi parchant. Vlastně, že máte hodně těch věcí nových, no tady je. Jo. Já jdu tady asi doprava. A... doprava a jdu si udělat úkol a vlastně to hned uvidíte. Já mi jste furt zavírali dveře. Jo? Jo. Úplně mi to štvalo. Jo, tak to se nedivím. Ale dobrý, teďko tady dělám nějaký ten kanistr. Jaha. Jo, tak. Zajímavý. Já se trošku jako asi ztratila, všude jsou samý dveře, které se zavírají. Až tak? A já, no tak ví to, že já nikdy prostě asi chodím pomalu, nebo nevím. Ajajajajajaj. Tak. Ty kráso, tak to teda nevím. Ale počkej, to mrtvý tělo tady ani není, on už tady není. Tak proč to zmáčkl? On už odešel. Dám skip. Jako... No. Pejže píšou, že růžovej. Ale... Já jsem byl taky růžový, jo. No, já ho nechci se vyhodit, no tak jo. To já nevím, tak já jsem nic neviděla. Já taky ne, ale tak. Tak to moc nechci to, jakože, udělat. Nebo dát, nebo chápete mě. Chápete mě. Všichni tam... Ale prostě proč to tak dlouho trvá, to udělaj boha. Mm. A někdo voutoval i pro tebe, koukám. A jo. Vždyť jsem tam vůbec nebyla, vždyť jsem byla u tebe. Bože. Tak schválně. Ajajajaj. Dva stále přežívají. No. Hlavně, že chtěli dát pryč růžavýho, že? Ale ať si ho daj. O jednoho méně, aspoň o jednoho podezřelého. Jo. Ej, proč já jsem šla sama na tu stranu? Nevím. Že Vendo? Asi tam máš dva impostry. Sakra. To není moc dobrý. No, není. Jako je nás tady hodně, no, takže doufám, že to bude v cajku. Já jsem se asi ztratila. Jak to? Já nevím, já nevím, tohle je ta nová mapa, já se tam ztrácím. Tak bych za těma vykřičníkama. Hej, proč to někdo zase zmáčkl? Nevím. Bo to že se tady někde jmenuje Impostor? Aha. Okej. Okay. Já si dám skip. Ale co když já dám skip a pak mě začnou votovat, že to jsem já? Oni podle mě hlasují oba dva proti sobě, já dám taky skip. Okay. To je to dva proti dvou proti dvou. Bohužel. Jako... Nevím no, nechápu trošku. Nevím. Nevím, divný. Já jdu tamhle hezky za vykřičníček. Jo, já jich tady mám víc. No nepovídej. No nepovídej, vážně. Jo, Mani, měla jsem tady okolo sebe toho impostra, nevím jakou to mám. Někdo mě zabil. Toho fialovýho a to a najednou tam nebyl. Chceš vědět, kdo to je? Ne. Dobře. A nemáš no bylo moc jednoduchý. Nemáš žádný podezření. Nemám žádný. Proč dává mě? Jsi debil? Co blbci?
já si dám taky jeho. Oni hrajou drink. Proti sobě, podle mě to je nějaká skupina prostě, no, lidí. Nevím, divný. Ok, no, tak... Super. Hod sem, vypadla, no. Vím, že to je zelený, Vendo. Je, no. Ten zelený mě právě toho, no, dostal. Zabil, no. Já nevím, proč dávali mě. Protože podle mě fakt hrajou proti sobě dva. Vendo, mě uhodli, že jsem to, imposter. Počkej, ty jsi imposter? Já jsem byla imposter, ale zabila jsem jednoho člověka. Nikdo mě neviděl, nic jsem od té doby nedělala a dávali mě. To jsou zmetci a ty jsi ještě větší zmetek. Ale víš co, že já jsem se tam prořekla? Ne. Já ti to pak pustím. Lidi, všimněte si to. Vraťte si to zpátky, já tam zkusím dát nějaký otazník nebo něco jako vykřičník. Já jsem řekla, že jsem stále innocent, ale pak jsem řekla omylem, že jsem stále imposter, nebo že jsem teďka imposter a ty si toho nevšim. Nevšimnul? Já opět, co? Ale jinak jo, byla jsem imposter, ale nechápu, proč mě dávali, když já jsem nikoho, ne to, jakože zabila jsem jednoho člověka, ok, ale nikdo to nemohl vědět, protože okolo toho nikdo nebyl. Chápu. Takže si spíš myslím, jestli, nevím, prostě nevím. Ale konečně jsi mohla zahrát za něj. No, ale moc mi to teda nešlo. Bylo to poprvé, co jsem za něj hrála a moc mi to nešlo. Takže tak. Ale já si myslím, že tady to asi nemá cenu, takže spíš počkáme na další hru, protože tady jsou, nevím, prostě nějaký divný lidi. My jsme se teda s Vendou hezky připili na jiný server a už tam tady začne nová hra. Určitě budu innocent, když jsem teďka byla imposter. A moc mi to nešlo. Co stává se, jo? Takový to poprvý. Takže, jsme innocent. Vážně. Jo. Jen aby. Já věci, že tebe koukám. Jsem innocent a vsadím si, že Vinda bude imposter a je růžový. Cože? Jsem růžový králíček. Jseš růžový králíček. Co seš ty? Jak, počkej, jaká seš barva? Jsem taková červená myš, bych řekla. Červená myš. Červená myš. Nevím, jestli za mnou někdo jde. Tak jinak. To dělání těch věcí takhle vypadá, že vlastně nevíte, kdo vás svým způsobem zabije, protože děláte ten úkol, takže máte prostě mapu nebo obrazovku máte přizpůsobenou jenom na ten puzzle, když to tak řeknu. Takže je to jakoby takové jako víc záhadné, není to hned takové očividné, že hned kdo vás zabil, takže je fajn, že když s někým voláte, tak stejně nevíte, jako kdo vás zabil. Stejně teďko já si říkám, že vlastně že jsem na to nepřišel dřív, že seš imposter předtím, protože já jsem si právě celou dobu říkal, že tak nějak furt neustále divně mluví, že jako nemáš jako co říct vůbec, nic nepopisuješ, takový to. Chápem se. Jo, jako ty úkoly, když jsou. No. Je fakt, že to tě mohlo napadnout. Já opět jsem si říkal, VTF Makina, proč vůbec nemluví, vůbec jako sticha furt. Já jsem totiž nevěděla, co mám říkat, já úplně tady jakože, co mám dělat? Já úplně, to si ty neviděl, no. To viděli lidi na kameře, já jsem fakt nevěděla, co mám dělat. Takže asi tak, no. Jsem dement. Já jsem to neuhád. Ale u mě je modrej. Je fakt, mohlo ti to napadnout. Jo, škoda je to. Jo, jo, třeba příště. Já jsem teďko u tebe. Seš u mě? A čekáš, až mě můžeš kuchnout? Ne, stahuju něco. Jo, a on ten imposter taky ale nemůže dělat ty úkoly. No nemůže vůbec. No právě já ne úplně pohoda si jdu na ten úkol na začátku a já. Sakra, já to dělat nemůžu. Takže asi tak, no. Právě, že nemůže kvůli tomu, že někdo je mrtvej. Proč zase dávají mě? Dávají random. Tak dej... What the f... Dej toho černýho! Václave, dej toho černýho! Ať nevypadnu, protože teďka fakt nejsem. Vážně? A dávají random. Vážně? Aha, tak on fakt byl? Ne, nebyl. Nebyl. Jenom, že to byla... Jak to říct? No, jako by bylo to na stejno, takže nemohl nikdo vypadnout, ale já nechápu, proč dávali mě.
No prostě random to zkoušej, ty to, proč ne, tak třeba jí. Budu dávat hlavně všechny ostatní a ne sebe. No. Tak bych to viděla, jo, tady se dělá takhle ten úkol, je takový nadlouho. A dobrý, mám ho. A půjdu dělat možná sem ten úkol a pak se vrhnu tam dozadu na to. Jo. Sakra, tohle mě vždycky tak zdržuje. Až tak? Jo. Tudy. A dobrý, už mi chybí jenom jeden úkol. Mně taky už jenom jeden. Ale my to asi uděláme? Tak? Dáme se mi to, nebo už jsme jako na konci? Skoro jo, s těma úkolama. Otevři se, maky utíkej. Dobrý. Víte sami, že jsem to párkrát nestihla. Jo, asi tak, no. Ježiš, tohle takové taky zdlouhavé, xka na xka, nuly na nuly, nebo jestli to je nula, nevím, majíčko. Mám to? Já mám taky všechno. A, někdo umře. Ne, že budete dávat mně. Hele, první, co asi bude votovat, tak ho dáme, jo? Dobře. Ten, kdo první votuje. Aha, no. Tak dáme bílý, jo. Jako instantně všichni dali, ne? No tak jako ten... Taky Innocent. Ty vole, tak to je ten druhý. Nejseš to ty. Ne, nejsem, takže jsme prohráli, no. Ne. Takže... Já to vidím na to, že Maki asi počkáme tady. Ale on tě zabije. Tak já ho jdu odlákat. Je to on, no. A teď bude to Makina. Vašku, jestli to seš ty, já tě zabiju. Já to nejsem. Nekecej. Seš to ty? Nejsem. Fakt nejsem. Přísám na naše křečky. Dobře, nejdáby. A pak? Aaaa, oranžovej. Maky utíkej, Maky utíkej. Co? What the fuck? Byla jsi to ty nebo ne? Nebyla! Zase odpojil. No asi jo. Ne, je tady. Tak to je fakt divný. Tak what the fuck, lidi nechápu, jo. Chceme dát ještě jednu hru? Jo, můžem. Dobře, dáme ještě teda jednu hru. A jinak, kdo se kouknu do shopu, jestli náhodou mám málo coinů, takže nic. Si nekoupím. Já už mám třeba 105 těch candy. Tady jsou nějaký candy? Jo, jo, to máš jakoby Halloween. A já mám 101. No, ale nemám nic. Chtěla jsem se kouknout na pety. Tak nic, příšem. Dobře. Maky na to nějak hrotí. Maky to nějak hrotí, ano. A jsem innocent. Já taky. Proč se ty culíš? Vážně, jsi innocent. A ty? Já, ano. Sázka? Sázka klidně. O co? Nevím. Jdu ty s tím tvým noobem. Jestli teďka mě píchneš dozad, Vašku. Tak seš to ty, nejseš. Zatím, protože tady ještě jeden člověk, proto jsi mě nezabil. Možná. Jo a jinak, ještě jsem ti zapomněla říct, v té minulý hře, jak jsme byli jakoby v té první, tak ten zelený, co mě votoval, tak je taky imposter byl. A dával mě, chápeš to? Imposter bonzuje druhýho impostera. Byl to zmetek, chtěl to svéct na tebe, no? Jo. Park Hunt. OK, já už mám teda tři úkoly. Zelený to není. Jaha, on to dali to. Proč to se kradávají? WTF? Proč no, to se kradávají? No, ten, kdo se teďko připojil, aby napsal, že co se... Ježišmarja. Dobře. Proč dávají tebe? No, já nevím. To je jak u idiotu prostě, no. Dobře, tak asi vypadá to, že vypadne ten zelený, ale myslím si, že ten zelený to nebyl, protože ten byl u mě a nezabil mě. Takže si myslím, že to zelený nebyl. Což je divný. Dobře, tak nikdo to nebyl. Protože to bylo zase 2-2. OK. Jdeme dál, já si udělám zbylý dva úkoly. Tak tři, já mám ještě jeden tady. Já mám taky tři ještě, no. Měla jeden úplně na začátek a vůbec jsem si ho nevšimla. Já už tam běžím.
Jo, já to vezmu asi tudy, protože tady to blíž a pak se vrátím zpát. Já si něco stahuju. Hele, ten hnědej běhá dost divně. Tak už vím, kdo to je. Já taky. Do hajzlu. Imposter, vejno. Ty jsi umřel? No teď mě zabil. Jo, a mě taky. Okej. Okay. Tak to bylo nějaký rychlý. No nic, já se kvůli na ty pety. Stovka. Jeff. No to asi mít nebudu. Tohle si možná pak teda koupím. Ale myslím si, že tady jsem to mohli ukončit. Co ty na to, Vendo? Jo. Protože furt umíráme. Minule to bylo prostě lepší s Wendy, takže na to se určitě koukněte. A my se teda uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.